Teď přišel na řadu recitátoři z 2. třídy, jako první zase Jan Strážnický, nemusel si ani sedat. Dejte mi pastelku, Jan Voňanský. Dejte mi pastelku, nakreslím pejska. Když bude honý, budu ho mít rád. A když se bude pejskovi stejskat, nakreslím 2 pejsky, aby si mohli hrát. Když bude zlobit, tak ho vyhubuju. Když bude kousat, tak ho vygumuju. Dejte mi pastelku, nakreslím pejska. Když bude honý, budu ho mít rád. Dejte mi pastelku, žlutá a modrá, každá je dobrá na pejska. A nyní ze 2. třídy recitovat 2 děvčata, Richtrová Marie a Uváková Eliška. Červená karpůlka, František Rubín, kam karpůlko malá, kam? Lesem chodím sem a tam. Co ty, vlku, tady chceš? Scháním na zub kousek trávy, po trávě se dobře tráví. Vlku, vlku, to je lež, vlci trávu nejedí. To holčičky nevědí. Vědí, pane vlku, vědí, ale odkud nepovědí. Náš pes také trávu nejí, kosti od máme hradí. Já jsem vlk, ne pes, budu-li chtít, sežeru tě. Trávu si je z naší chutěji plný les. Co pak máš v tom košíčku? Bábovku a kytičku. A kam neseš košíček? Svátku babice jej nesu, už jsem přišla se donesu. Kdy táhne kousíček. Chceš, já tě doprovodím? I ne, rána sama chodím. Čím pak je tvůj tatínek? Hádej, dělá ohýnek. Ten ohýnek rudiš není, kam dopadne, nic není, tatínek je myslivec. Aha, to je jiná věc. A kde pak je v tuhle chvíli? Kousek odtud vlky střílí, tamhle u těch velkých stromů. Počkej na ně chvíličku. Už nemám čas, musím domů a pozdravuj babičku. A ze 2. třídy zase 2 děvčata, Profotová Adéla a Natalie. Rubín, kuřata, Honzík se dá strejce, zač mu prodá vejce, zač to vejce pěkné, až co kohout řekne, kikirý za 4, kikirý za 4, zač tohle pěkné, až co slivka řekne, kokodák také tak, kokodák také tak, Honzík nese vejce od milého strejce. A než došel za vrata, měl v čepici kuřata. Píp, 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 venku je nám líp. Ještě ze 2. třídy bude recitovat Frékuzová Milá. Tačí kapela, František Rubín. Vzhůru do modra se dívám, pak se také rozespívám. Stará brána krákavá, na trombonu vyhrává. A drozdovou klarinetu skřívám svétný louhý v letu. Slavím zase z houstiček 1000 nových písniček. Dudek tu má dudy, dudá ty své dudy. Všude udá a já jejich kapele přizvukuji veselé. A poslední druhá pouta Osnová Sandra. Červenec, červenec, to je věc, začínají krásně. Může sbírat maliny, nebo taky jahody a cákat se u vody. Morůvkami natřít nos, každý může chodit bos. Dřípky na mechu, trochu dělat neplechu, chodit pozdě spát, celý den si hrát, na konvoje, na zloděje, pořád se tu něco děje. Řeknu ti to zrcadlo, jak mě to teď napadlo. Červený, je
porotu, aby a poprosíme Elišku Urbánkovou z 2. třídy, která nám taky zahraje na klavír.